Hej pičo, máš alvěj? Mám no. Hej, kolik stojí, vole? 5 kilo. Kurva, však mám jenom 300. Vážně to? Jdom pičo, si na sér. Jak kurva si na sér? Chceš dostat, ty kurva? Takto? Tady, ještě takto. Lehni kurva, lehni. Šmejde, tak. Ještě jednou, dohle. A jen zbírat penízky, 1, 2, 3, no krása. Ty vole, fakt, no a ukaž, alvěj se budeš nejde. No, toto, no, máš jenom tak. Ty vole, krása piča. Piča, silné je to jako hovado, ale piča, stáví to za to. Kurva. Prase. Kurva. Pičo, bezdomovec, ty šmejde. Pacha. Kokote, ty že jsi bezdomovec, tady máš šuline. Zdechni, kurva. Takto, ještě tady, no tak, přesně. Cípí, kurva. Co, piče, máte zelené trička, si myslíte, že jste borci? Hej, more, drž hubu. Ty drž hubu, pičo. Chceš dostat šuline ze zadu? Takto, tady. Ty šmejde, lehni kurva. A ty taky tu čepicu červenou. Právě nějak dement. No, lehni kurva, dělaj. Piča, modré auto, ne. Piča, bubák je v tém, do prdele, zabijte ho někdo, pomoc. Tak to z boku, až já zepředu, ty kurvo. Musíš dostat, je tam bubák, vole, nemůže tam přežít. A ještě takto. Kurva, do piče. Otvírá dveře, piča. Hej. More, chceš dostat ještě? Piča, bubáku. Už tam nejdi? Kurva, do střechy dostaneš? Už tam nejdi. Pičus, že? Kurva, jdem. No, tak pěkně nasednem. No, piča, točí se mi hlava jak hovado, nevadí. Piča, traktor, stoj, no. Pičo, na patník výjíždět nemusíš, stoj, no, pěkně. Piča, krásný černý traktor, ten jsem vždycky chtěl. No, piča, musím si ho vzít. Krása toto. Lepší traktor jsem neviděl, jeden. A je z patníku, opatrně. No, tak, přesně. No, krása. Tady to vezmeme takto. No, piča, bacha, ty kurvy, tady kolem lampy. No. Keďo, ty šuline. Tak, máš to, kurva. Budeš mě mrdat moje ovce do piče. No, takto. Tady kolem z toho patníku sedem. Ještě. Uhni, pičo, myslíš, že máš modrého Vincenta, že co do piče už. Fakt kokot, ne? Smět kurva po chodníku kvůli tobě. Uhni, ty piča, jsou zhulený jak prase, kurva. Ani nevidím, kde jedu, do piče. Zastřelím vás všetkých, kurva. Uhni, piča. No a máš po piskoch. Nevadí, jeden dál. No, tak to, tady zase doprava. No, piča, kde jsou to teď, kurva, jsem se asi ztratil. Tady piča, strom jakýsi, modrý strom, tady kurva červený. No, piča, piča, fuj, kurva, největší losantovské sračky, piča, hnus, fuj, do piče, jak to je srance, to je fakt mrtka největší, co může být, jedem, hej, pičo, potřebuju tvá auto, hej, pičo, dobrý, brdíš jak prase, drž hubu, jedem, směr Grove Street, jo, do Los Santos, přesně tak, piča, toto není Grove Street. Jsem se to pičo asi ztratil. Tady šulín jezdí v podobném autě, jak mám já, kurva. Piče, to už jsou, fakt, toto bych jebal, vole. Celé San Andreas, to nevyznám, kurva. Jsou, myslím, vole, v San Fierru toto, ne? Pičo, Grove Street, pičo, nevíš, jak to rád, ty vole, že tě vidím. Ty krásný, krásný baráček, no idem. No, tak to do těch schodů vyběhne jak buzerant, tak, otevřem dveře, no. Hej, mamo, jsi doma? Piča, jsi doma? Není, jdu spát. Tak do pyžama, no, krásné pyžamo mám. Piča, ještě neblbě jak hovado. Nevadí, jdem spát. Pič.